Zkus to, pojď se, oplak ho. Zaber, Matý! Zaber, máš na to. Ano. Otoč ho, výborně, drž. Dobrý, Matý. A první se chyt, nenech se tam chytit za ten krk. Tak, ano! Výborně! A ty? Musíš do vnitřku, do vnitřku. A ještě jedno. Do třetice to vyjde. Výborně. Drž ho! Pracuj si tam! Mohu vytáhni, pracuj si tam! Tak, výborně! Výborně, Matý, super! Pojď první. A drž ho! Drž ho! Proč si neulezeš? Drž ho! Makej! Makej, Matý!